Ahoj, já vás vítám u dnešních listopadových nákupů. A teda máme to tady jako každý měsíc, takže jdeme se vrhnout rovnou na to, co jsem si teda za měsíc listopad koupila. Jako první tady mám teda pár věcí z kosmetiky, protože jsem udělala takový menší nákup v Rossmanu. A první, teda nejsem si teď jistá, jestli to bylo přímo v Rossmanu, ale asi jo. Ale mám tady dva laky, obojí jsou teda od Rimmelu, ale každý je teda z trošičku jiný kolekce a vypadají takhle, ono to stejně asi nebude úplně nejlíp vidět, protože teď to s tím světlem bude asi celkem těžký, ale teda já se pokusím, takže první lak je tady ten z řady 60 Seconds a je to odstín 621 Mary Mary Quiet Contrary, takže takhle je, já nevím, jestli to úplně vidíte, ale je to taková hodně světloučce fialková barva, taková ta, co přesně úplně strašně mám ráda. A tady to je teda z té řady Sweetie Crush, takže jsou to takový ty třpitkavý laky, taková třpitkavá barvička a je to teda odstín 011 Violet Swizzle, což je teda, jak můžete vidět, taková už trošičku tmavší fialová a jsou v ní teda třpitky a je teda krásná oboje. Další jsem si tady koupila krém od Garnieru. Já se teda přiznám, že moc krémy nepoužívám, ale říkala jsem si, že už bych si fakt nějaký mohla pořídit, který budu jako pravidelně používat. A teda zvolila jsem nakonec tenhle ten od Garnieru. Je to teda, tam jich mají vlastně vždycky víc, ale tady ten jsem si vybrala Oh So Matte, svěží zmatňující krém. Vybrala jsem si to teda proto, že mám mastnou pleť, takže tady píšou, že to je 24-hodinová hydratace, ale navíc zmatňuje. Je to právě na smíšenou až mastnou pleť. A ještě vám ho teda ukážu, jak vypadá. V takovýhle zelený krabičce, takovejhle je. A já ho teda už pravidelně používám a musím říct, že je teda skvělej na moji mastnou pleť. Určitě bych ho mohla doporučit, protože některé krémy na mastnou pleť hodně třeba vysušujou nebo takhle, ale tenhle ten to právě vůbec nedělá. Tenhle vám to krásně zhydratuje, ale tak nějak akorát, aby jste to až neměli moc mastný, protože to samozřejmě vy úplně nepotřebujete, ale teď nám začíná vlastně zima a už ta pleť je trošičku suší, takže vážně tu hydrataci potřebuje. Takže já si myslím, že tady to bych vám určitě mohla doporučit. Není to vůbec drahý krém, stojí nějakých, já nevím, okolo 200. Já tuším, že jsem to kupovala v nějaký slevě asi za 140 korun, ale fakt jako na to, co dělá a na toho, kolik ho je celkem veliký, 50 ml, no dobře, tak si myslím, že to je dobrá cena a mohla bych ho doporučit. Další věc, tady mám tady ten odlečovač od Mixy. Mně teda opět došel ten můj oblíbený od Rioru a chtěla jsem vyzkoušet nějaký novej, takže jsem si řekla, proč nevyzkoušet tenhle Mixu. Jsem vlastně ještě neskoušela jako celkově o téhle značky, takže jsem právě na to byla zvědavá. Tady píšou, že to je vlastně odličovač na oči, ale já si myslím, jako, že ho prostě můžete používat i na celý obličej. Jako já mám právě ráda tady ty dvoufázový, takže jsem si vybrala tenhle ten. Nebyl taky nějak drahý, už si nepamatuju přesně ty ceny, ale myslím si, že to lehce jde dohledat. A jak vidíte, tak už jsem ho teda používala a jako nemám mu co vytknout. Je super, že není moc mastný a nezanechává takový ten mastný finish, nebo takovou tu mastnotu, kterou občas některý odličovače teda zanechávají, ale tenhle ten právě že ne a to pro moji mastnou pleť je ideální, takže taky určitě můžu doporučit. A poslední koupě, kterou jsem si koupila z kosmetiky v Rossmanu, byl make-up. U mě to je docela kontroverzní, protože já používám jenom BB krýmy. Fakt už jsem asi tak 2-3 roky nepoužila nic jiného než BB krým. Ale říkala jsem si, že prostě už začíná jakoby zima, že to asi třeba bude chtít nějaký make-up, že už je to takový prostě, že můžu prostě si
si dovolit používat ten make-up. A já hlavně používám ty BB creamy ráda na léto, protože jsou takový lehoučký, ale říkala jsem si, jako proč někdy nevyzkoušet i make-up. A tady ten jsem teda viděla u Petry Lovelihair, doporučovala ho, říkala, že je asi spíš na suší pleť, že na masnou pleť ho neskoušela, a já mám teda masnou pleť a myslím si, že bych vám ho mohla opět doporučit. Jak jste už určitě poznali, tak je to ten make-up od Rimmelu, Lasting Finish 25 Hour, nebo 25 Hour, když už. A já jsem se teda vzala od stín 100 Ivory. Nemyslím si, že je to nějak moc světlý, jako na to, jakou mám já pleť, takovou, dejme tomu, tmavší, tak na to, že tady to je jeden z nejsvětlejších odstínů, tak jako nevím. Ale teda nakonec jsem si vybrala tenhle ten, už ho používám prostě dlouhou dobu, dělá skvělý finish, nemám po něm fakt nějak masnou pokožku, dělá mi prostě mastný fleky nebo něco takového, že bych se musela hned jako zapudrovávat, to vážně ne, dělá mi to celkem takovej ne úplně matnej finish, to jako matnej to úplně nedělá právě, že, ale dělá to fakt takový hezký přirozený finish. Navíc teda myslím, že Petra říkala, že by měl být odolný jako dotyku, že když se takhle dotknete, takže ho prostě nemáte na rukách, což já teda úplně nesnáším, když to právě některý make-upy nebo spíš BB creamy dělají. A jako nevím, nevšimla jsem si úplně, ale asi to je pravda, jako když si teďkon sáhnu, mám ho na sobě, tak vážně nemám vždycky takový to, prostě znáte to asi, že máte prostě na rukách tak make-up a jako tady, nevím, no. Jinak tenhle make-up není vůbec drahý, na to, jakou službu vám udělá, tak vážně stojí okolo 200, což je super, takže já si myslím, že tohle bych vám taky mohla doporučit. Jako další jsem byla nakupovat v mém oblíbeném krámu Tally Vale a dostala jsem k tomu takovouhle krásnou taštičku a pořídila jsem si tam teda kalhoty a legíny. První vám ukážu tady ty vínový legíny, který jsem si tam koupila. Jak jste si asi všimli, tak jsem si teďkon celkem oblíbila legín s takovýmahle zipama a mně se to teda strašně líbilo a tady si mají teda stříbrný zipy a já mám právě ještě černou verzi se zlatýma zipama, tak jsem si říkala, proč si nekoupit ještě takovouhle vínovou verzi. Mluvám se za to, že jak jsem teďkon přesvětlená, bohužel to dělají takhle ty kalhoty, jak jsou tmavý, tak to prostě takhle. Ale teda jsou úplně skvělý, navíc já Tally Vale miluju, protože tam mají i 32, což je moje velikost, to je nějaký XXS, prostě úplně to nejmenší, takže ty jsou skvělý. Co nebylo skvělý, byla ta cena, protože stály nějakých 530 korun, což je za legíny celkem dost, ale na to, jak často legíny nosím, si myslím, že to ještě jako jde zkousnout. Ještě tady zezadu mají takhle takový kapsičky, jestli to vidíte, a jsou skvělý, jsou pohodlný a úplně super, hlavně i ta barvička vínová teď na podzim, na zimu, že jo. A jako druhý tady mám tady ty kalhoty, který mají teda takovouhle světle hnědou až béžovou barvičku, nevím, jestli to takhle vidíte dobře. Opět jsem si teda vzala svoji velikost 32, jsou takovýhle normálně slimky a mně se teda líbila moc ta barva. Navíc tam měly právě slevu na kalhoty a tady ty jsem pořídila za nějaký 300, když původně stály nějakých 700 nebo 800 korun, takže myslím si, že skvělá koupě. Ve videu jsem úplně zapomněla ukázat tenhle svetřík, který mám taky nový a mám ho z Vinted a koupila jsem si ho od jedné slečny a je úplně super. No a samozřejmě to bych nebyla já a to by nebyly moje nákupy, kdyby tady něco nebylo z eBay. Samozřejmě opět jsem si něco objednala a první vám ukážu takovouhle věcičku. Nevím, jestli už poznáte takhle z toho, co to je, ale je to monopod. Já jsem to už někde i psala, že právě jsem zkoušela ten monopod, dávala jsem i nějakou fotku na Instagram a někdo jste se mě ptali, co to je. Tak vypadá to takhle, je to takováhle tyčka a je to vlastně na vlogování. Jdou s tím dělat i super selfiečka, takhle si to vytáhnete, jak prostě chcete, tady si na to dáte mobil nebo foťák nebo cokoliv prostě chcete a takhle se prostě natáčíte, když tady máte takhle ten mobil nebo něco. Stálo mě to nějak
nějakých 100 korun a mám to teda z eBaye. Myslím si, že jako super věcička takhle na vlogování a takhle. No, další tady máme kryty na iPhone, ano. A tentokrát jich bude celkem dost. A jako první vám ukážu asi ten nejoblíbenější, co se mi teda úplně strašně líbí. A je to takovejhle roztomilej kryt se Stitchem. Nevím, jestli to znáte, tu pohádku, ale prostě řekněte, že tohleto není roztomilý. Prostě to je úplně úžasný. Je to teda gumový kryt, stál mě asi okolo 100 koruny. Nejsem si teď jistá, jestli to je z eBay nebo z AliExpressu, ale všechny odkazy na to, co jsem si koupila na internetu, budou dole v popisku videa, takže se to dá všecko dohledat, pokud se kouknete do popisku videa. Další tady mám, ten už jsem si trošičku jistá, že to je z eBay a je to tady ten průhled s mimoněma a ten je zvláštní v tom, že vlastně on je takový průhledný, dáte si do toho iPhone a vlastně tady přesně takhle na tom místě je vidět to jablíčko od Apple, takže je to takový hezký, vypadá to, jak když ho jakoby držej. A ségra se vlastně kupovala tuším ještě s Elzou a tam má vlastně takhle ruku a na tom je takhle to jablíčko od Apple, takže tady se mi tam strašně líbily a ty stály kolem 30 korun. Poslední kryt, co vám ukážu, nebo ne poslední, ale teď konc z té várky poslední, tak je tady ten z Hello Kitty. Asi si teď řeknete, že to je hrozně infantilní, dobře, já to beru, ale já prostě mám Hello Kitty ráda a jako je prostě hezký, mně se líbí a to je hlavní, že se líbí mně. Jestli se nelíbí vám, tak jako v pohodě. Další věc, kterou bych vám chtěla ukázat, jsem si tak úplně nekoupila, ale napsala mi jedna slečna, jedna odběratelka, že dělá náramky a jestli bych si třeba nějaký nechtěla vybrat. A teda já právě už jsem dlouho plánovala si takovýhle náramky koupit a jsou to takový ty náramky korálkový se jménama. Já jsem si teda původně objednávala pro sebe a pro přítele vlastně s našima jménama. Ten můj vypadá teda takhle, nevím, jestli to teď vidíte dobře, ale mám takovejhle napsaný kájík, tady mám takovýhle křídla a takovýhle fialový, tmavě fialový korálky, což vypadá teda úplně úžasně a slečna, jmenuje se Simonka, tak ona mi přibalila do toho balíčku ještě takový malinký překvapení. Už jste ten náramek mohli vidět na Instagramu a je to takovejhle náramek, nevím, jestli ho úplně uvidíte, a je tam napsaný třešničková a tady mám zase takový ty křidílka a ještě takovýhle světle fialový korálky, takže jde samozřejmě vidět, že Simonka ví, co mám ráda. Já bych teda Simonce strašně moc chtěla poděkovat za to, že mi tady ty náramky udělala, protože jsou fakt nádherný. A teda, pokud byste si taky chtěli takovýhle náramky objednat, jeden stojí tuším 80 korun, což je jako super cena, tak jděte na Simonky Facebook, je to vlastně facebook.com, taková ta čárka a vaše náramky bez háčků a čárek, zase dám určitě dolů do popisku videa odkaz, abyste tam mohli Simonce napsat a taky měli takovýhle úžasný, krásný náramky. A pokračujeme teda v krasojízdě z nákupu z eBay a z AliExpressu a mám tady takovýhle krásný hodinky, který mám teda z AliExpressu a mě teda strašně zaujaly tím, že vlastně mají u sebe i takovejhle zlatý řetízek, jinak jsou vlastně takovýhle bílý s takovýma dle zlatýma kuličkama, tady jsou takhle na zapínání a teda moc se mi líbily, vypadají na ruce strašně hezky, teď jsou sice asi trošičku přesvícený, ale pokusím se vám je ukázat ještě líp, ale teda moc se mi líbily a stály okolo 100 koruny. Ty hodinky tam fakt nejsou vůbec drahý, takže já se tam hodinky objednávám ráda. Další věc tady mám teda z eBay a tuhletu věc jste mi poradili vy, že si ji mám koupit. Nevím, jestli si vzpomínáte, ale já jsem si koupila takovou vlastně destičku s různýma ornamentama, který se obtiskávají na nechty. Jenže mi k tomu chyběly ještě dva zásadní produkty a to byly tady ty dva, to mám teda z eBay a je to taková houbička tady to a tady to je stěrka. Já vám to asi rozbalím, abyste to ještě pořádně viděli. Tak, vypadá to teda takhle, takováhle houbička, kterou vlastně obtisknete ten ornament a tohle je stěrka, kterou vlastně odetřete ten přebytečný lak,
Takže si myslím, že tady ty věci se mi teď konečně budou hodit, abych mohla používat tu destičku s těma krásnýma ornamentama. Takže i já vám moc děkuju za to, že jste mi poradili, jste úplně bezvadný, že právě reagujete na to, na co se ptám v komentářích, takže moc krát vám děkuju. No a další věc, kterou jsem si objednala z eBay, tak z ní mám naprosto prostě obrovskou radost. A je to teda svíčka. Vypadá takhle nádherně, ale je to svíčka od Bath & Body Works. To je vlastně taková, tuším, že americká značka, ne anglická, ale americká. Právě ji prodávají v Americe, v takovým tam jejich krámku Bath & Body Works, který teda bohužel u nás není vůbec k sehnání, nebo aspoň já jakoby nevím o žádném krámu nebo e-shopu, kde by se to tak nějak dalo sehnat, takže jsem teda byla nucena si to objednat na eBay, udělala jsem velkou objednávku i na jejich oficiálním e-shopu a pak jsem vlastně v takovém tom checkoutu zjistila, že prostě vůbec tam není možnost zaslat do České republiky, mají tam prostě jenom Kanadu a USA, takže bohužel mě to teda nepustilo dál, abych si to koupila, ale naštěstí mě zachránil můj milovaný eBay a tam teda měli různý příchutě a já jsem si vybrala příchuť nebo vůni Pumpkin Pecan Waffles, takže vlastně dýňové pekanové wafle, jestli jsem to nějak dobře přeložila, ale tenhle ten balíček mi přišel dneska a já když už jsem otevřela prostě takovou tu bublinkovou folii, tak na mě úplně dejchla taková nádherná vůně a už když prostě si takhle čuchnu jenom k tomu sklu, tak prostě cítím úplně nádhernou, nádhernou vůni. Vážně tam cítím takovou tu úplně, nevím, jako jestli to je nějaká jako dýně nebo něco, ale cítím z toho prostě takový ten podzim a je to vážně nádherná vůně. Už se neskutečně těším, až si ji zapálím. No, pokud se budete ptát na cenu, tak nebyla vůbec levná, byla celkem dost drahá na to, jaký to je takový prceček, malinký, roztomilej, ale já jsem si říkala, že prostě to do toho investuju a že prostě jsem chtěla tady tu svíčku od Bath & Body Works vyzkoušet a myslím si, že by mohla šlapat docela dost na paty svíčkám od Yankee Candle. No a když už jsme u svíček, tak tady mám ještě jednu svíčku, samozřejmě teď je prostě období, kdy se pálejí nejvíc svíčky a já samozřejmě miluju pálení svíček, tak jsem si pořídila tady tu levandulovou svíčku, nečekaně u mě samozřejmě levandulová vůně. Pořídila jsem si tady tu svíčku v Globusu a pokud se dobře díváte a nevím, jestli to tam je úplně dobře vidět, vypadá to asi na první pohled, že to je Yankee Candle, ale já vás musím vyvíst z omylu, není to Yankee Candle, má to teda naprosto stejný design jako Yankee Candle, ale je to Colorful Candles, takže trošičku jako takovej fejčík Yankees, ale asi jako prostě je to normální svíčka, Ježíš Maria, tak to není Yankee, není za 500, ale za 130 korun. Voní teda nádherně, ty Yankee jsou prostě strašně drahý a jako stejně se to celkem rychle vypálí, takže já jsem tentokrát zvolila tady tu Colorful Candles, což si myslím, že bude jako hodně podobný, najdete ji v Globusu. Tak jako další tady mám takovouhle krásnou čepičku, je takhle šedá a strašně se mi tam líbil tady ten detail těch drahokamů. Už jednu podobnou s kamínkama vlastním, ale v černý verzi, takže jsem si tentokrát pořídila tady tu šedou. Je to teda značka Chillin a já teď nevím, jestli to je z Houseu a nebo z toho druhýho krámu. Já si je strašně pletu, takže mě když tak opravd. Další tady mám dvě věci, no nevím, jestli se to úplně dá počítat jako dvě věci, ale uvidíte, o čem mluvím za chviličku. Mám tady věci teda z Douglasu, já tomu budu říkat Douglas, jestli tomu někdo chce říkat Douglas, tak ať si tomu takhle říká, vím, že to je asi takhle správně, ale jako mě to prostě nejde přes pisky, to prostě nejde takhle vyslovovat, takže Douglas pro mě. A já jsem konečně v našem Douglasu v Nise v Liberci objevila tady ty velký batist, konečně, protože tam měli u nás naprosto rychle prostě vyprodaný všechny ty velký a pak už tam měli jen ty mini, který jsem si teda pořídila dva a prostě měla jsem je spotřebovaný
prostě za chviličku, fakt jsou jenom na pár použití. Takže já doufám, že mi tady ten veliký vydrží už o něco déle. Měl tam teda tuším už jenom tady ty veliký, takže si tam zaběhněte určitě nějaký koupit. Já mám teda tady ten třešňový, stál 109 korun a úplně hrozně se těším, až ho budu zase používat, protože ta vůně je prostě nádherná, jako... Myslím si, že tady ten šampon suchý od Batistce jako nedá nějak srovnávat se s žádným jiným, protože tohle je prostě můj favorite, úplně nejvíc mi ho miluju a blablabla. No a další věc nebo věci vám ukážu, ale úplně nevím, jestli se to bude vejít na obrazovku a už jsem vám ho i ukazovala tuším v předchozím videu, nevím ještě jak to úplně vydám ty videa, ale asi už to viděli v předchozím videu, takže už asi trošičku budete vědět, o čem mluvím, ale vy, kdo jste to video neviděli nebo nevíte, tada! Já se asi nebudu úplně vejít do záběru s tady s tím kalendářem, takže já ho zase dám na zem. Ale je to teda adventní kalendář od Douglasu a prostě je to kosmetický adventní kalendář. Hodně jste se mě na Instagramu ptali, jak to prostě jako funguje a celkem mě jakoby překvapilo, že to ještě neznáte, protože si myslím, že je to celkem známý, třeba ten kosmetický kalendář od Benefitu. Nebo ještě Bath & Body Works má tuším taky tenhle ten kalendář a viděla jsem prostě spoustu různých takových kalendářů, i Yankee Candle jsem koukala, že má adventní kalendář prostě se svíčkama a tady to prostě funguje na stejném principu, akorát, že tam třeba nemáte čokoládky, svíčky, ale máte tam kosmetiku. Takže pro mě to je prostě úplně ideální, já samozřejmě už mě moc jako neberou takový ty čokoládky, to už je asi trošičku jako na mě takový jako ale jako ne, že bych se nedala, to je jako já zbožňuju ty čokoládky, to jako ne, že ne, ale jako chápeme se, prostě tady z tomu nešlo odolat. Cena sice nebyla úplně jako nejlevnější, ale vemte si, že tam je prostě 24 produktů. Jsou tam, já nevím, jestli vám to můžu říkat, pokud si to budete chtít koupit a budete chtít mít překvapení, co tam vlastně všechno je. Ale je tam několik produktů v plné verzi, jsou to celkem drahé značky. Většina značek je teda Douglasácká, ale některý teda nejsou. Já teda vám se pokusím najít, co třeba není Douglasí, tady zrovna všechno vidím Douglas, ale tady je třeba značka Venus, potom tady je Artemis Man, Venus a Tony Garde. Je tam teda jeden parfém, je tam řasenka, nevím, jestli vám to nebudu asi říkat, pokud chcete mít překvapení, ale já jsem se prostě musela podívat, stejně prostě z toho budu mít radost, až si to rozbalím. Cena, pokud vás bude zajímat, tak stál 850 korun. Není to teda vůbec levný, ale v porovnání třeba s těma od Benefitu nebo od Bath & Body Works, to je celkem jako levný ještě, dejme tomu. Takže jako já jsem spokojená a prostě jsem z toho úplně nadšená, strašně se těším na 1. prosince, až si to prostě všechno rozbalím. Pokud teda už tohle video jsem nevydala po 1. prosinci, tak pokud jsem to vydala, tak už se asi raduju z těch věcí, co jsem si rozbalila. Tak už se blíží do konce, ale mám tady ještě jeden dopis, který jsem vám chtěla ukázat a který mě teda strašně potěšil. Je od dvou slečen, jmenují se Natky a teda říkali, že jim nebude vadit, když tady ten dopis ukážu ve videu a já jsem ho prostě musela a chtěla ukázat, protože mě strašně moc potěšil a jde vidět, že si s tím prostě holky dali práci a vypadá teda takhle nádherně. Tady je takovýhle semišový nebo plišový srdíčko, tady hvězda, nádherný prostě dopis, který mě strašně moc potěšil, fakt to napsali moc hezky a bylo to úplně úžasný. Nevím, jestli úplně budou holky chtít, abych tady ukazovala jejich fotku, ale ukážu to jenom takhle rychle. Prostě dali si s tím fakt práci a strašně mě potěšili a navíc byli prostě tak strašně hodní, že mi poslali nějaký dárečky. Ale prosím vás, já nechci od vás dárečky, vůbec mi to prosím vás neposílejte. Pokud byste ještě chtěli vědět, na jakou adresu mi posílat dopisy, tak je na konci videa, anebo teda mi můžete napsat o mojí jakoby vlastní adresu soukromou, ale teda pokud mi pošlete normálně dopis, tak je ta adresa na konci videa a je to vlastně dopis na poštu a já se ho tam vyzvednu. První věc, mám tady tohle krásný mýdlo a hádejte, jakou má vůni, levanduly a fík, takže...
Jako voní úplně nádherně, musím říct. Je teda od Oriflame a teda moc holky děkuju. Potom mi holky poslaly několik vzorečků, takhle jestli to vidíte, několik vzorečků parfémů i rtěnek, takže moc krát děkuju. Jsou to teda vzorečky od Oriflame, potom tady mám tuším nějaký dvě masky, nebo teď si nejsem jistá, jestli to jsou masky, ale já si to přečtu. Ne, nejsou to masky, tady to je noční krém a tady to je denní krém. Takže z toho mám taky strašnou radost. Tady máme dokonce i takhle info o produktech, to jsem si samozřejmě přečetla. Potom tady mám náušničky. Jakou mají barvu? Ano, fialovou. Jo, a teď koukám, že se mi budou úplně skvěle hodit k tomu náramku od Simonky, že to je vlastně taková podobná perličková barva fialová. Takže moc krát děkuju. Potom mi holky poslaly fialový skytlsky. Prostě to je úplně zbožně, že jo, fialový skytlsky jako mňamka. A co mě úplně neskutečně pobavilo, bylo, že mi holky poslaly YouTube money. Moje první YouTube money. Takže holky, já vám strašně moc děkuju za takovýhle nádherný dopis i dárečky. Jste úplně úžasný a moc krát vám děkuju. A všem ostatním, kteří jste mi poslali dopis, tak taky moc krát děkuju. Vaše dopisy jsou naprosto úžasný. Takže moc krát vám děkuju úplně za všechny milý slova, které v těch dopisech píšete. Jinak pokud byste se ptali, jestli budu točit jakoby takový ty otvírání dopisů nebo něco takového, tak to já už točit bohužel nebudu. Nebudu to točit z toho důvodu, že mi přijde, že některý slečny mi třeba poslali dopis jenom kvůli tomu, abych je pozdravila ve videu, abych ukázala jejich dopis. A to já úplně nechci, takže doufám, že mě chápete. Ani si nemyslím, že by to jako někoho až tak extra bavilo, ale určitě mi dejte vědět, pokud vás takovýhle videa baví, ale spíš mi přijde, že se na to dívali jen ty, kterým mi právě poslal ten dopis a chtěli vidět ten svůj dopis ve videu, ale já nevím, no, takže mi dejte vědět, ale spíš už je teda točit nebudu, takže se mě na to neptejte. Pokud vás to teda zajímalo, tak jsem vám to teď teda zodpověděla, že už je točit nebudu. A mám tady čtyři poslední věci, které bych vám chtěla ukázat a nechala jsem si je nakonec, protože mají maličko vánoční tématiku a prostě jsem si je chtěla nechat nakonec, protože už se strašně těším na Vánoce a doufám, že v tom nejsem sama. A objednala jsem si vánoční kryty na iPhone. Objednala jsem si opět z eBay nebo z AliExpressu, všechny odkazy budou dole v popisku. A první tady mám takovejhle červený, kde je v bublině napsáno Merry Christmas. Potom tady mám takovejhle úžasný, spíš takhle vám ho ukážu, kde je medvídek s medvídětem, což je úplně rostomiloučký, jak mají na sobě ty čepičky a tu šálu. No. Další tady je opět strašně roztomilej kryt a to je takovejhle, není to sobík, je to kočka převlečená za sobíka, opět je tam napsaný Merry Christmas. A tady mám poslední kryt se stromečkem, zelenýma hvězdičkama a opět Merry Christmas. Takže to já už jsem si prostě pořídila výbavičku na zimu a na Vánoce, abych už je mohla začít nosit tady ty vánoční. Opět stály kolem 20 korun, nic drahýho, takže dejme se do objednávání, aby vám to stihlo přijít právě že do Vánoc. Takže já už jsem si je radši takhle předem objednala, abych je měla co nejdřív, abych je už mohla stihnout nosit na Vánoce a na zimu. Tak a to bylo teda úplně všechno. No, vlastně nebylo. Já bych vám úplně zapomněla ukázat asi tak tu nejdůležitější věc, kterou jsem si teď pořídila a která vlastně souvisí i s natáčením videí. A to je světlo, takovýhle kruhový světýlko a je to kvůli tomu, že prostě teď už se hodně brzo stmívá, je tma a není dobrý světlo, tak jsem chtěla, abyste měli ty videa krásný a osvětlený, tak jsem si pořídila takovýhle světýlko. Pořídila jsem si ho na stránce Aaron, tuším, nějak tak se to píše, dávám zase do popisku odkaz. Na tohle to stálo mě, tuším, okolo 2000 korun, teď si nejsem jistá a je super, protože vy ho můžete vlastně takhle mít položený, nevím, jestli ho teď zapnu, abyste nebyli moc osvětlený, ale prostě takhle se skvěle to, můžete si nastavovat, jak moc bude svítit.
a je teda úplně skvělý a může být teda takhle samostatný, anebo si ho můžete odepnout a takhle si ho prostě někam dát, anebo si ho připnout právě k foťáku, což bych vám teď právě chtěla říct, že si hodlám právě že pořídit zrcadlovku, aby jsme měli krásný videa, abyste se na to mohli hezky dívat, abyste měli prostě se na co dívat, aby to byla jako hezčí kvalita, než to je teď z toho iPhoneu. Takže právě se to takhle vždycky dám hezky do toho objektivu a bude to prostě úplně superový a strašně se těším na ty krásně osvětlený videa. Já doufám, že vy taky. Tak jo, tak jsme spolu zase zvládli jedno dlouhý nákupový video, ale já doufám, že se vám to i přesto líbilo a že i přesto jste to dokoukali. Takže mějte se strašně moc krásně, jdeme odpočítávat dny do Vánoc, protože už se nám to blíží a mějte se hezky. Ahoj!